jak jdou obchody, pane kolego. Policie! Policie! Prosím, nepanikařit, jsme detektivové. Vypadá to, že tu došlo k vraždě. Viděli jste někdo něco? Jediné, co jsem viděla, byl zrzavý ocas. Děkujeme. O ne, můj velký přítel je mrtvý. Jediné, co máme, je zmínka o zrzavém ocasu. Podívám se do archivu. Už to mám. Mohli bychom si s vámi promluvit? Tak pojďte. Co jste včera dělal večer okolo 6. hodiny? Nemáte žádné důkazy. Celý den jsem byl na zahradě a štípal dřevo. Soused vám to potvrdí. Tak dobře, my si to ale radši prověříme. Ach jo. Myslím, že si jdeme promluvit s Wagnerem. Počkejte, vrťte mi moje noviny. Dobrý den, mohli bychom si prosím promluvit s Wagnerem? Ale jistě, pojďte dál. Už se to nese. Dobrý den, co vás ke mně přivádí? Je nám trochu divné, že jste koupil firmu vašeho zesnulého přítele Várena hned po tom, co zemřel. A tím se vlastně i zachránil před bankrotem. Ale to vůbec není pravda. Firmu jsem převzal z lásky k příteli. Dobře, nemáme další otázky, ale určitě se zase uvidíme. Těšilo mě. To je divný. Ach jo, to nikam nevede. Mám nápad! Hm? Takže, uděláme to takhle. Zítra zajdeme za Wagnerem. To jsem rád, že vás znovu vidím. Pojďte dál. Vy už jste určitě dopadli toho ošklivého pachatele. Doufám, že ho zavřete na doživotí. A právě proto jsme tady. Vrah se přiznal a udal vás. Ale to není pravda. Za to může ten ošklivý kocour Prskal. Já za to vůbec nemůžu. Já jsem jenom chtěl být bohatý. Jdete s námi.